Pokračujeme. Ostření s prioritou středu jsme si řekli, že foťák hledá v místě, kam namáčkneme, a když nenajde, tak se ostří někam jinak. Bodový, to už je daleko přesnější, to opravdu funguje tak, že v místě, kam namíříte, tak buď tam je ta svisá hrana a on zaostří, nebo není a nezaostří. Takže tady už je to správně, ta páš je v pořádku. To bodový se vám hodí, když třeba nechcete v zoologické zahradě strkat objektiv přes plot, tak namíříte přesně do toho oka, toho plotu, na tu svislou hranu toho páva. A když se vám to podaří, dáte malou hloubku ostrosti, to znamená nízký cenový číslo, tak ten plot zmizí, takový kouzlo. Kdybyste nevěděli, že tam ten plot byl, tak na to nikdo nepřijde. Tady je ukázka asi 30-40 km od Milevska v jižních Čechách, pohled na Temelín. Takže takhle se koukám z chalupy 18 objektů, to je široké. A kdybych teď chtěl rychle vám přiblížit ten Temelín, změnil bych hodnisko na 200, co se stalo, zaostřil na ty kácky vepředu, protože bylo zapnutý ostření s prioritou středu. Samozřejmě tyhle věže Temelína nepovažoval za dostatečně zřetelnou svislou hranou a je to špatně. Takže přepnout na bodový ostření a už máme ty věže krásně ostrý a protože jsem si nastavil malou hloubku ostrosti, tak jsou i hezky ostrý a naopak to, ty klacky vepředu jsou rozostřený. Tím vznikl vlastně i takzvaný rám, rámu, ještě si řekneme za chvíli. Ten rám soustředuje pozornost na to, co je v té díře v tom rámu. To je ze stejného místa extra široký, extra dlouhý objektiv, 500, které mám z nějakou čili. 18. Tak. Studenti se dost často ptají, že tam mají víc ostřicích bodů a že jim občas bliká jich víc a co mají dělat, tak já používám jeden jediný, doporučuji. Zapnout si ten jeden jediný ostřicí bod, ten prostřední, a naučit se vždycky namířit tam, na to místo, který má být ostrý, namáčknout, změnit kompozici a máčknout. Ten středový ostřicí bod je nejspolehlivější, nejpřesnější. Následuje správný dotaz, a proč jsou tam teda ty ostatní. To je pro ten případ, jak ukazuju tady vpravo dole, když máte třeba foťák na stativu, nastavíte si nějakou kompozici, chcete, aby vypadala takhle, ale nechcete, aby byl ostrý ten barák, ale tady ta socha vepředu, tak pak si zapnu ten správný ostřicí bod. Některé foťáky umějí, některý více či méně spolehlivě, takzvaný continuous ostření, průběžný ostření, takže tady jsem namířil v režimu průběžného zaostřování na to letadlo, letadlo takhle odlítalo a vidíte, furt bylo krásně ostrý a furt si ten foťák držel ostrý to letadlo, ani se nenechal rozhodit tím křovým vepředu. A jsme u kompozice. Je určitých pár základních pravidel kompozice. Pokud by někoho kompozice zajímala víc, tak v CzechPress Photo budeme na podzim dělat kurz kompozice 4, tuším, a kompozice 5. Na Vysoké škole ekonomické na UCV mám dokonce asi 5 nebo 6 levnů kompozice. Kompozice to je krásný téma, krásně se o tom baví a ty zpětné vazby na fotky jsou super. Takže každá fotka by měla mít nějaký zřetelný ústřední motiv. Je hezký, když jsou tam nějaký vodicí linie, ideálně šikmý, diagonální a již minule zmiňovaný pravidlo třetí. Komponování, to je poskládání vlastně prvků v tom obraze. Ale poskládat si to může malíř, jo. Jen si to tam namaluje tam, kam chce, podle toho, jak chce, případně, když maluje krajinku, změní realitu, aby to kompozičně bylo v pořádku. Fotograf toho tam moc té krajině neposkládá, sluníčko nepřesunete, ještě před sluníčkem taky neposunete, takže jde o tom čase, jak se mění realita před váma, a současně o vaší poloze. Čili vy v podstatě s kompozicí můžete pracovat jenom pomocí vaší polohy a pomocí objektivu.
Problém je v tom, že většina monitorů je na šířku, ale většina třeba časopisů, knih je na vejšku. Takže když vidíte třeba někde nějakého profesionála, jak fotí někde na ulici nějakou akci, tak si všimněte, že on furt fotí jednou na šířku, jednou na vejšku. To je proto, aby měl jednu fotku na monitory, na weby a jednu fotku, aby měl případně, když mu vytisknou na titulní stránce nějakého časopisu. Co z toho vyplývá? Ocitnete-li se někde, kde je to hezký, udělejte dvě varianty. Tohle je varianta na šířku, Jižní Švýcarsko, kraj Wallis, hrad a město Sion, byl tam vězněný Jan Lucemburský, strašně hezký. Zpravidla první variantu dělám na šířku.